All, fall back into formation. Roger. T-72-500. Soldier is history. I got it! Tady Charlie. Jsme na místě připraveni k útoku. Hlásí se Alfa 1. Alfa je na místě a připravena k útoku. Return to formation. Roger. Tady Bravo. Jsme připraveni je odsud vykopat. Bravo Alfie a Charliemu. Jdeme na to. Před!